To byla Japonečka tohle. Jo tak, no jistě, možná Číňanka ještě. Tak, když jste tramský, tak na břehu Niagary, to znáte všichni. No a je nezaměnitelná. A jak to je? Na břehu Niagary stojí tulák starý na Přátelé, já vás upozorňuji, mamka je hrozně nenápadný člověk, ale když se rozjede, tak není k zastavení. Já vás varuju, ale to... tak abyste to věděla. A to se přece nedělá. Já vás varuju, tak abyste to věděla. Tak já vám vyznám lásu, tak abyste to věděla, tak já vás miluji. To jsem musel mamce zpívat, než si mě vzala. No jo, pořád. Každý. Tak. Poslouchej, než půjdu, dopím, doufám, že mě ještě tadyhle trošku... Už nedostaneš. Ale dostanu, já se nebudu už to vychlastát. Rozumíš? Už to, jo, to si nalej, jo, ano. Ale nějakého suchýho toho umíš naspamět. Tak, my vám dáme s miláčkem. Co? Že vím co? No jasně, no jasně, to je naše lidová. No a jedem. Máš na ladino? Jo. Máš na ladino, zlatou hrdle. Poslouchej, to jsem tě naučil. Jenom moravskou. Pak to chytla i Tinka. Poslouchej. Co, křivku nebo... A zapukaj větříčku přes tenhle vzhůru. A kam jsem já chodíval, chodit nebudu. A je tam cesta daleká, ušlapaná, široká. Pro mě by plakala moje Mariánka. A ty myslíš, Mariánko, že budu plakat, až budeš za jinou cestičku šlapat. A já plakat nebudu, já se temu zasmíju. Já dostanu díčí, jak rozmarínu. A já plakat nebudu, já se tomu zasmíju. Já dostanu díčí, jak rozmarínu. Ale tahle je ještě hezčí. To jsem tě naučil, tohle, že jo? No jistě. Velice jednoduchý. Jo. Jestli já tě, milá, nedostanu. Znáš? Tak. Ale neznám slova. Já budu stát, to stačí. Jestli já tě, milá, nedostanu, vylezu na kopec, slezu dolů. Jestli já tě, milá, nedostanu, vylezu na kopec, slezu dolů. Vylezu na kopec, odevřu poklopec, vylezu na kopec, odevřu poklopec. Pomalečku budu čurat dolů a na tebe, milá,
Panoučku vodu učurat dolů. A na tebe byla zapomenu. To je o mamce. Ale krásná písnička, že jo. Vojenská patrola si mě našla. No jo, no. Rozsvítně Tak má tam milá dejte třeba Lucerničku, vínečko haďme spát bílé, večer, to umíte taky všichni, vínečko ovšem, rudé. krásnější byly tyhle ty moravský, ale museli dneska- Rezonovat. No, Ženu mám, ale smutně spávám. Spala nevěsta strážnické dolíně. Zaspala nevěsta strážnické dolíně. Budila ju mamka, Vstaň nevěsto hore, vstaň nevěsto hore, vstaň nevěsto hore, jak se dost vyspala. A vstaň nevěsto hore, však se dost vyspala. A běž podojit krávky, a běž podojit krávky, které jsi nedostala, které jsi